Ahojky všichni, já vás vítám u dnešního videa a předem bych se chtěla omluvit těm, kterým vadí ptačí skřeky nebo psí štěkot, protože obojí v tomhle videu půjde asi dost slyšet. A to proto, že konečně přišlo jaro a tak jsem si otevřela okno. Dneska vám tu ukážu pár věcí, co jsem dostala ke svému svátku a chtěla bych moc poděkovat všem z vás, co mi popřáli. Ještě bych na začátek chtěla říct, že se tady ani nechci chlubit, ani se nechci litovat, tohle video je jenom tak pro zajímavost a můžeme jít na to. Takže jako první si ukážeme kytky, které asi budu muset točit takhle, dostala jsem 3 kytice a všechny jsou moc krásné, tady se můžete podívat na růže, ty jsou myslím z Lidlu. Pak jsem dostala další růže, ty jsou asi moje oblíbené, protože v té vázičce vypadají elegantně hezky. No a poslední kytička jsou tady tyhle božské fialové tulipány, když na tom videu jsou takové spíš růžové. No a to jsou všechny ty kytičky, z těch jsem asi měla největší radost, i když za chvíli teda pojdou, ale jsou fakt pěkné, takže to je fajn a hezky voní. No a teď už se můžeme vrhnout na to ostatní. První, co vám tady ukážu, je tahle voňavka od téhle té značky, nevím, jak se to čte, a je teda květinová, je taková hezky svěží, jarní. A tady tenhle ten obal určitě půjde k něčemu využít. Dál jsem dostala tady tenhle čaj z Oxalisu, který se jmenuje Babičina zahrádka. Tady vzadu si to můžete stopnout a přečíst si, co všechno tam je. A je tam třeba řepa, k tomu jsem ze začátku byla dost skeptická, ale nejde tam cítit a ten čaj je fajn. No a nejsem si jistá, kolik tam toho vidíte, ale ten čaj není žádný namletý prášek. Jsou v tom fakt ty plody, takže to je taky dobré, že vlastně vidíte, co pijete, aspoň z části teda. Jinak já Oxalis moc nemusím, protože ty čaje jsou tam dost drahé a radši piju takové ty krabička za 17 korun z Lidlu. Ale jinak dárek je to fajn, dát si to jednou za čas takový čaj a kdybyste nějaký takový ten sypaný čaj zvažovali, tak si je tam všechny můžete očuchat. Dál jsem dostala tady tenhle ten deníček, který je ve formátu A5, je linkovaný a má mírně nažloutlý papír. Ten papír je relativně fajn a líbí se mi tady tenhle ten nápis nahoře, protože je teda holografický, i když na tomhle světle to moc asi neuvidíte. Tak, teď si to můžete prohlídnout. A myslím si, že takovéhle se prodávají ve Staré Tetě, ale zase to bude asi na každé pobočce úplně jinak. Od babičky s dědou jsem mimo růží dostala i náušnice v téhleté krabičce. Jsou teda z velikonočního jarmarku a myslím si, že to mají být kreslice. A ještě jsem je na sobě neměla, takže uvidíme. Tak konečně se mi povedlo na ně zaostřit, to je fajn. No a poslední, co vám tu dneska ukážu, je tady tahleta obálečka od babičky, ve které je 500. A je to teda na kosmetiku, protože je dost těžké vybírat kosmetiku pro cizí lidi, protože za prvé každému se líbí něco jiného a za druhé to různě sedí na různé lidi. Třeba vůbec si nedokážu představit, že bych někomu vybírala make-up. Takže tady jsem dostala 500 a mám si za to koupit, co chci. To by bylo pro dnešek všechno, já vám moc děkuji, že jste se na tohle video podívali. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště.